I'm the man who can give you the one thing you want. What's that? Time. Ant-Man rozhodně nemůže konkurovat značkám jako je Iron Man, Kapitán Amerika nebo Black Panther. Ale přesto jeho filmy dokázaly přilákat velké množství diváků. Hlavně díky svému poněkud unikátnímu zpracování a humoru. První dva díly se točily kolem nějaké loupeže a opírali se o výborné komediální výkony vedlejších herců. Jenže s rostoucí popularitou se do již třetího filmu přidala znatelně větší hrozba v podobě Kanga dobyvatele. S tím se i MCU vrací zpátky na svou zašlou kolej budování co možná největší hrozby. A po čtvrté fázi to vypadá, že má zase série ucelený směr a neexperimentuje tolik se zpracováním. Jenže z této šablony jsme již všichni tak nějak značně přejedený. A Ant-Man a Wasp Quantumania je zkrátka už tak nějak moc. You're not the one with the hammer. That's Thor. We get confused a lot. Similar body types. Děj pojednává o nechtěné cestě Ant-Mana, Wasp, Hanka, Janet a dokonce i Scottovy dcery Cassie, která byla pro tento film přeobsazena. Nověji hraje Catherine Newton, jež hrála v hororové komedii Freaky nebo v Detektiv Pikachu. A upřímně, ona je jedna z těch pozitivnějších částí filmu. Společně se dostanou do říše Kvant, ve které čelí jedné z variant Kanga, mocného cestovatele napříč časoprostorem. Premisa je to velmi zajímavá a jde o velké představení budoucí MCU hrozby, pokud nepočítáme finále Lokio. Jenže jak jsem již avizoval v úvodu, Ant-Man nikdy neřešil velké problémy ve svých solo filmech, což zde velmi ubližuje filmu jako takovému. Komickou partu Scottových kamarádů se nahradila Janet, Kang a Cassie. Poslední dva zmíněný jsou ale tím nejlepším na filmu. Kanga výborně zahrál Jonathan Majors. Jde vidět, jak je manipulativní, šílený, ale nesmírně inteligentní a schopný. Nejlépe by tak šel přirovnat ke Kingpinovi, kdyby dokázal zabít lidi pouhým dotykem. Kang je nelítostný a jde z něj doopravdy strach. Film tak skvěle představuje, jak dokáže být nebezpečný pouze jediný Kang. Hlavně problém sledujeme i z pohledu obyvatel říše Kvant, což tomu celému dodává na uvěřitelnosti a grandióznosti. Celé to umocňuje Cassie, která je již od začátku filmu prezentována jakožto bojovnice za vše správné. Ona je v příběhu hrnacím motorem ostatních hrdinů, kteří zpočátku chtějí jen utéct z této říše a ignorovat její problémy. Její hlubší zasazení a představení do MCU tak funguje znatelně dobře, jako třeba u Kate Bishop v seriálu Hawkeye. I když má film tak jen 2 hodiny, tak se Cassie naplno projeví a sama projde potřebným růstem. Tím si projde ve finále i Scott, díky čemuž jeho vztah s Cassie funguje doopravdy výborně a patří tak mezi ty nejlepší části filmu. Jenže pak je tu Janet, kolem které se točí primárně první akt filmu a po zbytek děje by měla sloužit jakožto průvodce celou říší, protože zde přece jen trávila téměř 30 let. Až na to, že vůbec. Janet mě téměř celou dobu šíleně iritovala. Místo toho, aby ostatním něco vysvětlila, tak jen dělá tajemnou. Celý její scénář je založen na větách teď o tom nemůžu mluvit, musíte mi zkrátka věřit a pak vám vše vysvětlím. Ale já si říkám proč. Celá tvoje rodina je v nebezpečí a ty děláš bezdůvodně za gorku? Velmi rychle vás tak začne Janet silně iritovat. Podstatné informace ostatním sdělí až v polovině filmu. Kdyby tak ale učinila na začátku, kdyby měla k tomu dost prostoru, tak by se mohla vyvarovat velkému množství problémů. Celá její postava zde tak slouží jen ke zpomalení a umělému natažení děje. Bohužel s tím jde ruku v ruce i absence humoru, toho je zde znatelně málo, což by mi ani tak nevadilo, kdyby ten, co zůstal, byl alespoň z poloviny tak kvalitní jako v předchozích dílech. Není naše si tak hloupý jako v Thor Love and Thunder, ale je takový nemastný, neslaný. U filmu jsem se zasmál 3x, i když vtipných momentů obsahoval minimálně 20. Největším viníkem je zde hlavně střih. Je šíleně rychlý, takže i u trapných momentů, kdyby mohl zůstat delší záběr na reakce herců, je přestřihnuto hned na další scénu. Vtipy tak nemají čas pořádně rezonovat. Jinak výborný soundtrack mnohdy přes tyto scény hraje, takže tak zvlášť naruší samotné vyvrcholení vtipu. Nejvíc jsem se tak zasmál v moment, kdy Cassie bojuje s Modokem, protože scéna jako taková netrvala pouze několik málo vteřin, ale více se táhla. Díky čemuž oba herci měli dost času a prostoru projevit své komediální talenty. Modok jako takový nabral trochu hloubky, aby dokázal fungovat i jakožto sekundární záporák. Dle mého je na vině hlavně animovaný seriál o něm, který si jak fanoušci, tak kritici poměrně dost chválí. Dalším neduhem je dle mého kamera. Na konci prvního aktu je nám představená celá říše Kvant, jenže kamera je po většinu času detailně přiblížená na herce. Když Janet vypráví emotivní příběh Hankovi a Hope, tak nevidíme pořádně jejich reakce, protože je kamera opět jen zaměřená na její obličej. Jen málo kdy se ve filmu nachází širší záběr,
ve kterém bychom mohli vidět celou místnost, bar plný prapodivných stvoření nebo tábor osázen žijícími budovami. Takže najednou někdo vstane od stolu, odejde a vy jakožto divák to ani nezjistíte. Přitom třetí akt filmu je plný těchto širších, delších záběrů. Působí to tak, jako by začátek a konec filmu natáčel naprosto odlišný tým. Ant-Man a Wasp: Quantumania je ale jinak povedeným rodinným dramatem z prvky komedie. Designy postav a lokací jsou doopravdy skvělé. Vztah Cassie a Scotta je prvotřídní a záporák je mistrovský. Jen film jede až moc podle MCU šablony starších filmů, takže plus minus víte, co následuje. Je to taková velká hra na jistotu od Marvel Studios, což do určité míry chápu. Jde o jakýsi prolog do ságy o Kangovi. Staví na drobnostech ze seriálu a filmu ze čtvrté fáze, kde jsme mohli vidět jakési náznaky toho, co se blíží. Jenže až právě Ant-Man vše pořádně nastartoval. Jsem tak rád, že Feige momentálně prohlásil, že bude brzdit se seriály, protože čtvrté fázi značně ublížil velké množství projektů, které na sebe navazovaly tak všelijak, jen ne uceleně. Nebojím se tak filmu za redakci Netflixu udělat krásných nadprůměrných 6 bodů z 10. Dávám totiž naději, že MCU zase začne fungovat tak, jak má. Jen by se to chtělo méně opírat o ten stejný styl humoru, kterého jsme tak nějak přesyceni, a dodat potřebnou výpravu, díky kterému projekty jako Eternals nebo Moon Knight excelovaly.